pokračování tragického příběhu Tadeáše Kuběnky a Sugar Danny. Dneska se konečně dozvíme, jak to doopravdy bylo. Jeden like, jedna slzička pro Tadeáše. Čus, tady Petr a vítám vás u dalšího videa na našem skvělým a úžasným a nejlajkovanějším kanále na československém YouTube. Dneska bych se s váma rád podíval na vyjádření od Denisy z kontroverzního podcastu. Vyšlo to už včera, řekl jsem si, to nechám chvilku povařit, kdyby se náhodou objevily nějaký další informace, který by mi Oli určitě 100% hnedka poslal, protože za všechny tyhle videa může Oli, jo. Tak jsem si řekl, bychom se na to dneska společně mohli podívat. Myslím si, že to bude určitě zajímavý. Viděl jsem, že už nějaký lidi na to stihli vydat reakce, závodníci. Vy se teda pohodlně usaďte. Pořádně si vyčulujte cecíčky, Oli nám pustí nějaký intro a dáme se do toho. Aj fusy máš tak. Am I the drama? Hi Sugar Babies, dneska jsme tady v takové trošku jak... Jinak tohle teda, já jsem to pochopil, Simona a tohle je Tadeášova máma. A Denisa, Denisu známe. Jako zvláštní sestavě, nebo jako není to zvláštní sestava, protože prostě jsme, vole, Tadeášovi nejbližší lidi, tady maminka a dvě nejlepší kamarádky. No ono to trošku vypadá tak, jako, že se jako smějeme, že si z toho děláme legraci, ale upřímně si myslím, že už jsme na pokraji sil a už jsou to spíš takové jako záchvaty zoufalství, no. Možná dá se říct. No, no. To chápu, no, ono kolikrát, když jsi v takové životní situaci, kdy už je ti z toho všeho úplně na hovno, tak prostě ty pošklepky a posmívání asi to jediné, co ti jako v životě zbylo, nebo jako jediná přijatelná reakce. My jsme se tady vlastně dneska potkali z toho důvodu, abychom vyvrátili nějaké spekulace, nesmysly a podobné věci, které asi už teď v tuhle chvíli kolují na internetu vzhledem k Tadeášovu vyjádření, které dělal ve čtvrtek na Instagramu. Já si myslím, že kdo ho sledujete, a nejenom ti, kteří ho sledují, ale kteří sledují i ty ostatní kretény, kteří na něho dělají nějaké parodie videa a podobně, tak jste to vyjádření museli vidět. To si beru teda dost osobně, ale nejmenovala. Jo. Niko, co já jsem vypozoroval v komentářích, tak jsem měl relativně pozitivní ohlasy. Jo, že to nebylo tak hrozný ode mě. Ale nevím, jo, jak to vnímají. Jo, to je nejhorší. Oni prostě, jestli jsou v nějaký stres situaci, jestli prostě něco jako trápí, tak i jako sebe slušnější video můžou vzít jakoby negativně. Jo, když to znáte, když jste podrážděný, ty vole školení, Petr zase Frodo do Mordoru, to je jedno. Když jste podrážděný, tak i sebe menší poznámka, která třeba není úplně myšlená špatně, vás jako vytrigruje. Jo, tak to mám třeba já. Protože jsem zaznamenala, že na YouTube nějaká videa jsou a hodně lidí se k tomu vyjadřuje, i ti, kteří o tom samozřejmě ví hovno jako vždycky. A my, abychom dneska jako předešli jakým koliv dalším spekulacím, tak jsme se tady s děvčaty sešli, abychom trošku vám řekli, jaká je ta situace a jak ta realita teda teď vypadá. Samozřejmě jsme to teda konzultovali i s Tadeášem, Tadeáš o tom ví, že tohle vyjádření budeme dělat, souhlasí s tím a je to všechno tak jako nějak jako v symbioze. A teď možná můžeš něco říct. To je fajn, no, že jste jakoby Tadeášovi řekli, že něco takového dělat budete. Jestli je ve stavu, že k tomu může má co říct, tak budíš, jestli ne, tak je to ve finále stejně jedno. Jo, prostě jste to chtěli udělat, Tadeáš o tom ví. Takže dobrý. Jo. Mě to zajímá, co z nich jako vypadne, jo, protože říkám, když to necháš jako plynout na tom, co si lidi domyslej, tak většinou doputuješ k tomu, že mám interní zdroj, který mi řekl tohle, ale ve finále to tak třeba ani není. Jo. Tak zajímá mě to. Jo. Můžou nám kecat i tady. Jo. Není to tak, že by nám museli říct 100% pravdu. Jo. Na každém šprochu pravdy trochu, ale třeba se něco dozvíme. Ano, já chci dodat, stejně jak říkala Leňulka, že jako jsme z toho už všichni takový jako trošku na pokraji zoufalství, protože prostě jako náš, prostě tvůj syn, náš nejlepší kamarád prožívá fakt mega těžké období a vůbec si ani nedokážeme představit, co vlastně se mu vlastně jako honí hlavou a co zažívá, protože vlastně ani ještě nevíme. K tomu se taky dostaneme. Nicméně... To je to, no, že ty nikdy jako nevíš, proto zavolej kámošovi, jak se má jen tak, jako rychlej ček, jestli je v pořádku. Ale to je to, že jako lidem do hlavy nevidíš, jo. Tady až na těch storíčkách vypadal dosti v nepohodě, jo, to se asi všichni shodneme. Ale jak říkají, nikdo netuší, co se mu jako motá hlavou. Nikdo neví, co se nikomu honí hlavou. Jo, to znáte. Prostě lidi, co vypadají, že jsou v pohodě, tak z nich někdy ve slabší chvíli vypadne, že vlastně v pohodě nejsou. Já jsem v pohodě, o mě se bát nemusíte. Děkuji. Vlastně jste všichni asi teda zaznamenali, že teda dal ve čtvrtek ty storíčka a potom my jsme vydávali teda tu společnou epizodu, která byla týzovaná jako poslední a poslední jako epizodu to nebude. Nebo uvidíme, možná teda až nebude chtít pokračovat v podcastu, ale nemyslím si. No, jsem to říkal, že přejde nějaký chvilkový pomatení
plný smyslů a zase se vesele vrátíme k tomu, co děláme. Jo, tam je jenom otázka, jak to uchopí potom. Jo, jestli prostě už nebude to chtít dělat tak, jak to dělal, nebo jestli pojedou ve starých kolejích. No, to už je potom na nich tohle rozhodnutí, nebo na něm. Každopádně, jako... My jsme natočili tu epizodu, kdy už Tadeáš vlastně byl jako v dost špatném psychickém stavu a vlastně jsme ani nevěděli, co to ještě je. Ta epizoda byla nepublikovatelná, já jsem věděla, že s Tadeášem další epizoda natočit prostě nepůjde, tak jsem ji natočila sama a řekla jsem si, že hej, prostě vole, lidi stejně už si všimli, že se něco děje, tak co z toho udělám, udělám z toho, vole, prostě trošku marketingový tah a budeme... Normálně na nás Big Brain, jo, normálně nás vo Big Brainila marketing zhlédnutí, takže ono, to je nejvtipnější, jo, že na začátku prostě Tadeášova máma, který se jakoby nechci dotknout, ale prostě jaký jsou kreténi, co o tom točí videa. Jo, jako jo, dobrý, tak já to chápu, mluví o jim synovi, který mu není dobře, který má nějaký problém oka. Dobrý, je to matka, chápu, že ho prostě brání. Jo, to by asi dělala každá máma. Ale potom vedle ní sedí jeho nejlepší kamarádka, která vlastně z jeho nepohodového stavu si řekla, že udělá marketingový tah, na kterým natáhne čísla a doufá, že vybejtí ty kreténi, co o tom točí ty videa. Tak cítíte to nebo slyšíte to, když to takhle řeknu jako nahlas, jak to zní? Nebo to je jenom v mý hlavě? To týzovat, jakože jsme se strašně pohádali, vole, a prostě it worked, y'all have been tricked, protože samozřejmě o tom jsou všude, vole, různé teorie, že tady se vysral na mě, já jsem se vysral na něho a blablabla. Slyšíte to, prostě jo, prostě jako it worked, jsou o tom teorie, takže slyšíte to pokrytectví Denisy v tom, jo, nebo já chápu, že jim není dobře, jo, ale prostě když to slyším, tak na začátku kreténi točí videa o Tadeášově storíčkách a vedle ní sedí člověk, který se rozhodl teda využít jeho špatný stav a to, že není v tom videu k nějakému marketingu a promu. Jak to na mě působí? Nemám za zlé, protože přesně to jsem chtěla, aby to takový efekt mělo, protože vole jsme aspoň odvedli tu pozornost na nějakou vole nepodstatnou hádku a ne na to, co se actually děje. No, jako upřímně po tom vyjádření, které vy jste asi všichni v ten čtvrtek viděli, tak my tady tři, jak tady teď sedíme, tak jsme se vlastně všichni u toho Tadeáše potkali a víceméně jsme zhodnotili, že ten stav jako není úplně nejlepší. Myslím, že to chápem. No, jako by on říkám, vypadal, že ten stav není úplně nejlepší. Ti, kteří ho sledují, tak i víte, že vlastně ono toho čtvrtka na tom telefonu prostě vůbec nebyl. Nebyl na sociálních sítích a nebyl na telefonu. Na těch sociálních sítích není a nebude jeho telefon, mám já. Takže pokud vy mu teď budete psát, já to tady jako nějak jako nekontroluju, ale mám do toho telefonu prostě přístup a ten telefon mám u sebe, takže pokud vy mu teď budete psát, protože vím, že je hodně lidí mu i psalo, jestli je v pořádku. Já vám za to všem děkuju, on si to teda ještě určitě nepřečetl a minimálně do středy si to nepřečte, protože jsem s ním teď domluvená, že minimálně do středy bude vlastně odstřihnutý od všech sociálních sítích a od telefonu a ta situace vlastně teď je taková, že on sám si to nepřeje, aby ten telefon prostě nějakým způsobem měl v ruce, nechce ho mít, chce si fakt vyloženě odpočinout, takže teď prostě... To je ten správný přístup, jo, to je ten jako, pokud ten internet jakoby nedáváš, to je jakoby kouzlo toho internetu a i takovýho toho tématu tý kyber zlobení, jo, jak se o to vždycky omílalo, tak je dobrý, že se to dá jakoby vypnout, jo, že prostě vypneš telefon, odevzdáš ho mámě, odjedeš si na víkend někam a nic o tom nevíš, jo, a trošku se dáš jakoby dokupy. To vám můžu doporučit všem, pokud si prostě o to chcete vorazit, tak to prostě vypněte, nebo si nastavte nějaký limity, jestli máte iPhone, tak tam to jde nastavit, nevím, jak to mají Androidy, že vás to prostě nepustí na ten Instagram do nějaký doby, jo, nebo na ten YouTube, nebo Facebook, nebo kde zažíváte nějaký strasti, to vám jako na mentalitu taky dost pomůže. Jo, já jsem byl na horách týden v podstatě bez telefonu, taky jsem byl v pohodě. Taky to člověku jako trošku se vyčistíš, no, trošku ti to jako slehne. Čte knížky, kreslí a je prostě úplně v klidu a teď ten telefon mít nebude, takže pokud mu chcete napsat, tak klidně pište, ale telefon mám u sebe já a on si to přečte, až prostě mu bude líp. Řekni něco ty, tobě je trošku nemůžu. Jako, že já to úplně chápu, jako my jsme vlastně z toho úplně v prdeli, protože tady až prostě se jako hrozně dlouho jevil jako úplně ten nejsilnější z nás a vlastně, teď nechci říct, vole, nechci říct jako, a je ten nejslabší, to není o žádné slabotě. Ale tak to většinou bývá, no, ty lidi, co mají jako nejvíc úsměvů a tváří se, že jsou nejvíc v pohodě, tak mají nějak, všichni máme svý démony, ok, všichni máme prostě svý nějaký problémy, svý nějaký strasti v hlavě a je to prostě, každý se s tím vypořádává nějak jinak, jo, někdo je prostě silný, veselý, vtipnej, ale je to otázka času. Tak, jak jsem o tom mluvil, ty seš prostě jeden průser od toho, nebo jedno nějaký nepovedení od toho, aby tě to zlomilo, jo, prostě, že ty seš v pohodě, držíš se, máš to nějak jako upevněný, ale pak přijde něco, s čím si prostě nepočítal, prostě nějaký vojeb, někdo tě posere, něco se ti nepovede, něco ti přestane fungovat a prostě
Snap, hotovo, jako. Ale prostě Tadeáš už jako podle mě neunesl jako tak nějak jako svůj vlastní život, což jako prostě já jsem sama taky zažila, naštěstí jako ne v takové míře, a právě jako víš, že jako ti to přiměje si uvědomovat strašně moc věcí, že jako my tady dáváme furt nějaký jako důraz, vole, na mentální zdraví a teďka jako víc než poslední dobou, ale že si až jako, až se stane něco fakt takhle, jako. Mentální zdraví je takový jako hodně ošemetný téma, no, protože jakoby na rovinu spousta lidí hájí svoje špatné chování a nějakým jako mentálním nějakou mentální nepohodou, jo, prostě jsem takovej, protože deprese, jsem takovej, protože porucha osobnosti, a lidi to tak jako přepoužívali, jo, tak často používali tyhle ty terminusy, análusy na to, aby prostě jako se na něco vymluvili, že už to prostě lidi neberou úplně jako tak moc v potaz, jo, třeba vyhoření je hodně jako přepoužívaný, jo, že prostě seš línej a tvrdí, že seš vyhořelej, přitom prostě seš jenom línej, jo, to je třeba byl vždycky můj případ, že jsem si myslel, že jsem vyhořelý, ale ve finále jsem jenom líná svině, co nic jako nedělala, nebyl jsem vyhořelej. Jakoby jo, mentální zdraví je důležitý, potřeba se o něj nějakým způsobem starat, já musím prostě zaklepat, že já jsem byl vždycky jako v pohodě, jo, mentálně, že jsem nikdy takovýhle problémy neměl, ale věřím, že spousta lidí prostě v pohodě není, jest to potom dokrmujou prostě chlastem, drogama a špatnou životosprávou, to je jako velká věc, životospráva, jo, tam prostě, když žereš sračky, dáváš si do těla sračky, tak prostě to tělo bude dělat sračky, takže tam ty lidi, co tu třeba mentální zdraví nemají úplně tak jako tip-top, jako ho mám já, protože jsem frér a nejlajkovanější kanál. Sorry, blbej vtípek, ale potom prostě životospráva, málo spánku, alkohol, drogy, prostě sociální sítě, dopaminový nějaký jako návaly z toho, že koukej na TikTok, tak tě to prostě dožene, protože tě to jenom uhloubí v tom, co v sobě máš, jako. To je, co sebe starejte, žijte zdravě, cvičte, nežerte hovna a bude vám výrazně líp. Samozřejmě to je jenom taková jako obecná poučka, jo, jestli vám není dobře, najděte pomoc profesionála. Hrozného, tak si až pak uvědomí, že to je fakt jako důležité a to se fakt musí řešit, protože vlastně i tvůj doslova nejlepší kamarád, který, vole, se celou dobu tváří, že je úplně nedotknutelný a že je mu všechno jedno a že prostě, vole, jako je jako všecko zvládne, tak v podstatě to psychicky odskáče jako úplně nejvíc z nás. Tak. Protože to je ten špunt, to je prostě zašpuntovaný, jo, ty prostě máš nějaký emoce, máš nějaký problémy, máš nějaký myšlenky, když prostě nejseš ten typ člověka, který mu je to jedno, který ty emoce prostě úplně jako nemá, tak ty to prostě zacpeš, jo, zacpeš, prostě tady máš takhle kanistr problémů, takhle tam dáš špunt, silný haha, hihi, pičo, queen slay, jo, nebo co oni to dělají, ale prostě pak to něco prodloubne, jo, pak jeden nějaký neúspěch nebo špatný trip, ty to prostě prodloubne a všechno se to vyleje, prostě ten průser ven. No, tak je to prostě zazátkovaný, jo, proto to teď ona říká, že to odnesl jako nejvíc, protože to prostě hrozně dlouho ignoroval, nechával to bejt, neřešil to, nebo ne, neřešil, ale prostě si to nepřipouštěl, no. Dřív nebo později to přijít muselo. Takže, jak jsem řekla, my vlastně nevíme, co jako je nějaká Tadášová jako diagnóza, nebo co je nějaký lékařský posudek, protože je, vole, víkend. Každopádně se... A on to nemusí být ani jako na lékaře, prostě to prostě fakt může být jenom prostě ucpaný problémy, jo, prostě se to vyvalilo, jo, došel serotonin a už to nešlo, no. Ale ne, já tady nechci být jako chytrej, jo, jenom prostě jako, není to lehký téma, jo, není to podle mě jako jednoduchý téma tohle z toho rozebírat, já vím, že se tady tvářím, že tomu rozumím, ale rozumím tomu prd, mám jenom nějaký svoje jako zkušenosti a jak tohle z toho funguje, vlastně neberte úplně doslovně. V podstatě stalo to, že tady až prostě posledních jako pár dní, asi třeba takých posledních, já nevím, týden a půl, začal mít asi nějakou jako psychózu, nebo jako my nevíme, čím to je vyvolané, jestli tam byl nějaký spoušeč, my v podstatě nic nevíme, my se snažíme jenom jako pochopit a pracovat s tím, co víme, a to je to, že prostě Tadeáš jako se, vole, psychicky zhroutil, došel ke strašně moc různým jako uvědoměním, že prostě nechce žít takový život, jaký žil vlastně doteď, že prostě to musí trochu jako v životě přehodnotit, že se chce věnovat vlastně úplně jiným věcem, a to jsou samozřejmě jako fajn uvědomění, ale jde. To je otázka, já jsem říkal podle mě v tom minulém videu, jestli je to prostě jenom jako, jestli je to uvědomění, jo, že doopravdy prostě takhle ten život budu žít, anebo jestli je to prostě, nebo jestli je to prostě nějaká epizoda, jo, kde prostě z nějakého důvodu se mu tohle jako najednou přichomejtlo jako do myšlení, jo. To je ta otázka, jestli je to real, nebo jestli je to jenom stav. Ale já doufám, že to je pro něj real, aby se mu trošku v životě jako ulevilo. Jo, já vím, že je hrozně jako cool a in ho hejtit, smát
pomáce mu, ale furt je to jako člověk, jo, furt si zaslouží nějakou pomoc a nějakou jako pohodu, no. O ten způsob, a to je to, že vlastně se z toho fakt jako sesypal a v podstatě co se stalo je to, že jsme ho v pátek, teda včera, odvezli do někam. No. Kde vy to nebudete vědět, kam? No, každopádně je teď určitě pod dozorem lékařů. My jsme vlastně s ním byli celý čtvrtek, byli jsme s ním vlastně včera celý den a od včerejšího večera vlastně je v péči nějakých lékařů. To je asi správný postup, jestli byl fakt jako, že jako musí se nechat, jo, že prostě máma a jeho dvě nejlepší kamarádky to udělali dobře. Jo, prostě jeli za ním, viděli, že není fakt jako ready, že opravdu tam asi jako není na tom dobře. A ne, jestli ho někam, ještě jestli jako byl sám ochotný tam jít, to je další jako velký bonus, že u toho přemýšlel, jo, že se tam prostě nechal zavřít. Já nevím, jestli tam můžeš jako pravděpodobně ne, vím, že nemůžeš odejít, to jako jen tak nepustí, ale jestli tam prostě byl ochotný jít a nechat si pomoct, je někde, kde mu pomůžou, kde ho pohlídají hlavně, že se jako nedostane žádný další geniální nápad, že jo, že prostě jako by si třeba něco udělal nebo tak. A tak je to fajn jako. Tadlen to, i když to zní hrozně, tak nechat se občas zavřít někam na nějaký jako detox mentální je vlastně jako použitelný, nebo jako okay. Já jsem za ním byla teď, byla jsem s ním vlastně celé odpoledne. Myslím si, že ta situace je určitě lepší, než třeba byla včera, nebo aspoň tak se mi to dneska jeví, ale tak samozřejmě ono dneska je to tak, zítra to může být jinak, ale každopádně přišel mi, že třeba dneska bylo jako lepší než včera. My bychom jenom chtěli požádat samozřejmě o nějakou jako, já nemůžu říct jako diskrétnost, to je blbost, že diskrétní to není, protože když to teď říkáme veřejně, tak to jako není diskrétní, ale myslím si, že bychom se mohli vyhnout nějakým jako stupidním domněnkám, posměškům a idiotským kecům, že je to feťák a buzerán a podobné keci a hona, prostě které, respekt, lidský respekt. Jako komentáře jsou divoký, jo, komentáře ty jako nikdo z nás neovlivní a vymazávat prostě komentáře, když tam těch komentářů jsou stovky a prostě brát lidem nějaké možnost se vyjádřit, není úplně jako košer, ale nevím, jak to je v ostatní v reakcích, já fakt jako teďko na ostatní reakce nekoukám už jenom kvůli tomu, abych si jako ne, jak to říct, abych jako si nešpinil svůj názor, nebo abych si ho jako nekontaminoval nějakým argumentem někoho cizího, ale nemyslím si, že by někdo byl jako takovej antisociál a takovej jako emočně nulovej člověk, že by se smál někomu, kdo prostě potřebuje pomoc. Jo? Může si o Tadeášovi myslet každý, kdo chce, co chce, ale nemyslím si, že někdo by byl takovej. Jestli někdo takovej byl, jo? Jestli někdo prostě ty své reakce koncipoval, že se tomu vlastně vysmíval a tlačil to do toho hejtu dál, tak mi to klidně můžete napsat do komentářů. Ale nemyslím si, že někdo takový retard u nás. Ale lidi jsou různý, lidi existují. Stále čteme a prostě věříme tomu, že ten, kdo se na nás teď dívá, tak je trošku normální a že prostě každá kamarádka, známá, matka, dcera to prostě musí pochopit, nebo kdokoliv prostě, kdo s tím má nějakou zkušenost, tak ví, jak je to těžké. Samozřejmě nejenom pro toho člověka, on jako není ve stavu, kdy si to samozřejmě neuvědomuje, to zase jako tak není, ale není to těžké jenom pro něj, je to těžké pro nás všechny, protože se to, co já znám jako z vlastní zkušenosti, tak jako doopravdy ten člověk, tomu to dojde až jako potom. Jo, tomu to většinou dojede až za nějaký čas. Jo, nejhorší je to prostě, nebo nejtěžší je to pro ty lidi okolo, který se s tím musí vypořádat v reálném světě v reálných jako emocích. No. Pro ty je to těžké, že já jako chápu, že prostě jsou trošku podrážděný. Video, proč točí, chápu asi taky, no. Ale chtěl jsem říct, že jako točí o tom video, ale ve finále já to možná chápu, protože je prostě známý, měl meltdown jako veřejný, natočil se o tom videa, který do kombinovaný views budou mít už někde okolo milionu určitě, tak prostě jako je potřeba tomu dát nějaký jako uzavření. Ale uvidíme, co přinese jako budoucnost, jo, může se stát, že zítra vyjde další video, to byl zase jenom prank, uvidíme. Snažíme přijít na to, jako, kde je ta příčina, kde je ten spouštěč, co jsme mohli udělat jinak, co jsme prostě třeba zanedbali, nebo možná jsme tomu mohli věnovat pozornost už dřív, nevím prostě, takže jenom prostě prosíme o to, abyste se teď zatím vyhnuli nějakým prostě debilním spekulacím, protože za poslední dva dny těch spekulací bylo tolik, že už je to pro nás prostě, je to neúnosné a Nejlepší, že prostě nikdy nevíš, no, jak ona říká. Myslím si, že teď je to na nás, abychom se s tím nějak poprali, my to tady s holkama zkusíme nějak vymyslet, pofackovat a budeme mu držet palce, ať je to brzo dobré, no. Jako v tuhle chvíli nám vlastně nic jiného nezbývá, než prostě věřit, že mu pomůžou, protože my už jsme mu prostě pomoct nemohli. To je asi všechno. No, jako já přemýšlím, co bych tomu ještě dodala, protože jako já nevím, prostě je to extrémně jako náročné pro nás všechny. Kdo si tím
neprošel, to nikdy nepochopí. Pokud jste aspoň trošku soudní člověk, tak asi budete mít nějaký prostě respekt a nebudete, vole, dál vypisovat na internetu, vole, že, vole, si týpek dal tripa a prozřel, protože to reálně bylo úplně všude. Já to chápu, že když vidíte, vole, storíčka někoho. Co on tak jako vypadá, jo? Prostě jako většina z nás má okolo sebe aspoň jednoho člověka, který přesně něco takového jako měl, nějakou spirituální cestu. Buďte jeli do Tajska, to většina lidí, co jeli do Asie, tak se vrátili jiný, to jako je pravda. A nebo to byly přesně nějaký jako po M-ku došel serotonin, nebo nějaký jako nával na tripu, nebo tak. No. Takže se nemůžeš lidem dívat. On to asi chápe, jo, prostě taky určitě zná lidi, kterým prostě přeplo a objímají stromy, jo, takže ono je to pochopitelný. Jo, jestli je to pravda, to není na nás, aby jsme to soudili, není to na nás, aby jsme to zjistili, to musí vědět oni. Kdo, vole, týden v kuse nespal a má nějakou psychózu, takže prostě to je to, co jako usoudíte, ale jsou, byly tam prostě úplně, vole, nechutný komentáře všude možně po internetu, že prostě, vole, že už na to dojel a že já na to taky brzo dojedu a že jsme se z toho zhroutili, no. Jakože já jsem na antidepresivech a myslela jsem si, že v té psychiatrické léčebně skončím dřív než Tadeáš a vlastně teď tam je Tadeáš a to není prostě shame, to je prostě to, že je nám 20 let a neustále jsme, vole, nějaký prostě život, který, vole, nám prostě se jako najednou drasticky změnil, jakože. To je to, o čem jsem mluvil v tom minulém videu, no, vše nějaký jako krize osobnosti, hodně peněz, hodně slávy, lidi tě prostě znají, seš opitej nějakým jako pocitem, že seš něco víc, jo. To prostě teď ve finále říká to, co já jsem říkal v minulém videu, že si myslím. Říkám, byl jsem tam taky, to, že mi bude 30, už jsem starý dědek, že jo, tak už o tom můžu nějak jako mluvit, jako ve 20 bych si to asi nikdy nepřiznal, vyústilo to v to, že jsem si pak prostě na 3 roky odcestoval jako pryč, jo, šel jsem dělat něco normálního, aby mi z toho nehráblo a to jsem relativně mentálně silný člověk, jako. Já jsem v tady tomhle tom prostě skoro 10 let, takže, vole, já už jako nějak nevnímám ten internet tak moc jako on. Že on jak prostě vyletěl extrémně rychle, vole, a neměl v podstatě s tím nikdy žádnou zkušenost, tak tím byl hrozně pohocený a prostě ano, vole, zhroutil se. To není jako do píči žádná, vole, shame, prostě jako to není shame, že něco psychicky neustojíš. Každý má, vole, za prvé nějaké jiné, vole, genetické predispozice. Tam je ještě otázka, jestli Denisa, jak říká, že je v tom 10 let zažila to všechno a věděla, jak to jako působí, tak jestli nemohla to ona zkusit korigovat. Otázka je, jestli by si týpek nechal od ní jako do toho kecat, jo, prostě začala fakt mladá, já si pamatuju ještě hubenou jako Denisu, jo, když jako začínala, tak prostě jako jestli ona nebyla schopná mu dát nějaký směr, ale tam je pak ještě otázka, jestli on je ochotný si nechat jako od někoho radit. Přece ona už taky senior, už to dělá dlouho, že začínala za dob Terry Blitz na Gabiny Hetzlovi, ten z těch holek, takže jako to už je jako mega dlouhá doba. Jako mohla to zkusit, otázka, jestli to zkusila, třeba to zkoušela. Nebudem domýšlet, já nechci tady jí dávat jako myšlenky, že za to může, jo, to si za to nemůže, jako ještě jí tady přednakládat, jako že ona je ta, která to mohla vědět, tak není, jo, ale mohla. Pozice, vole, s kterýma pracuje a za druhé, vole, každý, vole, vyrůstal v jiném prostředí a každý má psychiku jinou, takže to, že, vole, prostě někdo něco neustojí, není žádná, vole, slabost, ale prostě tak to jako je. Jako já chápu, že, vole, prostě nemáte moc sympatii pro někoho, koho jako, vole, třeba nemáte rádi a, vole, úplně se vám jako, vole, hnusí jeho názorama a, vole, tím, že jsem malo, já nevím, co všecko vole vymýšlíte, ale jakože prostě psát na internet, vole, věci jako jo, tak konečně na to doplatil. Prostě je úplně, vole, nechutný a jako je to tak, jo, říkám, nemám pocit, že tady až někdy někomu jako reálně ublížil, jo, prostě to, že o někom řekli nějakou sračku, ať si vypnou telefon. Ok, něco jiného by bylo, kdyby někde jako Ondra Vlček s malejma holkama nebo podobné věci nebo Datel někde lámal nohy, tak tam pak jako ta jako nějaká karma se fungovat může, no. To on jenom mluvil o ostatních lidech ošklivě, ale jak jsem říkal, vypni telefon, vypni internet a budeš dobrý. Vole, přeju vám, abyste nikdy nemuseli nic takového zažít, vole, protože, vole, léčit nějaké mentální problémy je fakt, vole, jako náročné a já a Simona, vole, a vlastně i ty, vole, si můžeme jako, vole, říct o tom svoje a teďka, vole, v podstatě se to stalo jako našemu nejlepšímu kamarádovi a tisíckrát hůř než cokoliv, co prožíváme my, takže prostě jako asi tak, jakože to je asi všecko, co bychom k tomu nějak jako chtěli říct. A ještě z mojí pozice, i vy taky budete mít jednou děti. Ano. A určitě nebudete chtít, aby vašim dětem někdo přijal smrt a já to určitě nebudu a věřím, že nikdo z nás tří, kdo tady sedí, tak nikdo vašim dětem nebude
přát jenom to nejhorší, takže... Musí jít jako hodně nepříjemný pocit z pozice té matky, jo, prostě, která jako máš dítě, miluješ to dítě, můžeš si o jeho jako životních rozhodnutích myslet, co chceš, ale pořád pro ně chceš jakoby to nejlepší, pak se mu stane něco takového a ještě ti potom lidi nakládají, nebo jemu, jo, tak to asi není úplně jako dobrá pozice, ve který bejt, no. Pokud jste rodiče, tak mě pochopíte, a pokud rodiče nejste, tak se nad tím zamyslete i tady z téhle strany, protože ti, kteří mu tyhle věci psali a bylo jich podle mě dost, tak byste se teď možná měli chytit za nos. Protože teď je ta chvíle, kdy byste si měli říct, jo, já jsem ten zmrt a není to on. To je všechno, co jsme asi chtěli říct. Já jako říkám, já pořád chci věřit v to, že to byli většinou anonymní lidi někde v komentářích, kdo mu tohle psali. Jo, že to jako nebyl nikdo, jehož názor by něco jako znamenal. Jo, jakože mě dobře jako mazet, že v podstatě my tady furt, vole, apelujeme v těch videích, prostě nechoďte nikam a nepište nikomu prostě, vole, hejty, protože nikdy nevíš, jak se to na tom člověku může, vole, podepsat. A já neříkám, že teda se zasypal, vole, z nenávistných komentářů. A to jsou takový disclaimery, nedisclaimery. Jo, když někoho jako bífuješ na internetu, tak to, že když mu napíš, když těm lidem řekneš, hlavně mu nepíš nic ošklivýho, tak je to jenom jako, aby ty se cítil v sobě líp. Jo, jakoby zase Deniso na rovinu. Vy prostě víte, co se stane, když o tom člověku budete mluvit, když o něm budete něco vykládat. To, že lidem řekneš, hlavně mu nepište nic špatného, tak to je jenom proto, aby se ty cítila líp. Jo, to není jako, to ty lidi nezastaví. Věřte tomu, jako, to vím z vlastní zkušenosti. Genuinely myslím, že, vole, 40tníci vole někde, co hrabou na poli, jsou mu jedno. Ale jako v podstatě, co z něho vycházelo za ty úvahy a jak vlastně se to viděli i vy na těch stories, že v podstatě se viděl najednou jako strašně zlý a nechutný člověk, tak on prostě tak nějak jako ztratil sense of self a to se ti prostě stane, když vlastně jako, vole, čteš o sobě každý den nějaký věci a žiješ v nějaký prostě bublině a žil očividně v nějaké bublině a teďka vlastně jako má možnost, až bude na tom psychicky dobře jako začít s tím něco dělat a žít trošku jinak, což jako my jsme samozřejmě všichni určitě rádi a všichni ho v tom podpoříme. Každopádně teďka nevíme zatím, co bude, když budeme vědět něco nového, tak vám to řekneme, my se Simonkou a s našima kamarádama a s Lenulkou pokusíme vydat furt nějaký zábavný content, aby na Tadáškovo kanále nebylo prostě, vole, mrtvo a aby, až se vrátí, tak aby mohl prostě ty penízky trošku jako utratit za nějakou fajnovou dovolenou, třeba na Havaj nebo tak prostě trošku se vyvrat na tom sluníčku, mohli bychom někam potom zaletět, vole, někam do prdele se vyplesknout na slunko. No, já jsem zrovna jakoby nechtěla být potichu, vole, tady v tom, ať tady nesedím jak píča potichu celou dobu, víš co, já reálně teď jsem nemohla mluvit. Já vám to řeknu tak, já to nechci bude tady píčo. Já teď vypadám, jak kdybych to tady hrála na city. Já jsem reálně do té doby, než jsme zapli tu kameru, tak jsem nebrečela ani jednou. Ale teď mi to přijde tak strašně real, že se to fakt děje. Ano, že tady prostě sedíme a musíme točit vyjádření. Prostě. Takže já jakoby souhlasím s tím, co jste řekli vy dvě. To, co jste řekli vy dvě, je rozumný, je to pravdivý. Postavila bych se za to a nevím, prostě. Reálně, nepište jeden mrtky a nebuďte prostě. Chápejte lidi z jiné stránky prostě a zkuste se vžít do jiný kůže občas. A jestli to neumíte, tak se běžte dívat na někoho jiného, nás to vlastně nezajímá. Protože my to umíme a chceme... Jako trošku tam je jako to pokrytectví, jo? Trošku to tam jako je v tom, že jako bomby jste vydávali s Tadášem taky, mluvili jste o lidech neúplně hezky, to, že jste řekli, aby jim nepsali sračky, to je jako hezký, ale to je jenom pro vás, jo? To je jenom jako pro váš pocit. Jo? Ale jako až se z toho dostanete, tak pak můžete dostat bídu. Jo? Teďko nesli jste na tom blbě, tak prostě se držte, posíláme sílu, že jo, jeden like rovná se jedno srdíčko pro Tadáše, nebo co jsem to říkal na začátku. Kolem sebe jenom takový lidi, takže. Tak jo, buzerantům zdar a papa. Pa. Tak to by bylo asi k jejich videu všechno. Já si myslím, že už jsem jako svoje řekl v průběhu, že už asi toho víc jako říct nemůžu. To bude teda všechno asi, no.